Dobrý den, vítám vás u nové reality show u Usy Úty. Dnes bych vám chtěl představit Usu Útu. A dál. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Nejdřív by nás zajímalo i naše diváky, jaké je vaše skutečné jméno. Uta. Já vím, že Vietnamci, nebo Číňan, nebo odkud jste? Vietnam. Vietnam, nic prostýho. Ne. Že Vietnamci si mění jména jenom proto, aby mohli udržovat svůj stánek. Máte svůj stánek? Máme. Kde? Hodně stánků. Hodně. Po celém světě. Tohle prodáváte ve stánkách? Taky čistovky jako sportovně byče. Taky čistovky. Zadarmo k tomu všemu. Možná žilku taky. Až po taková chybíčečko, no. Takže od auta až po zebru. Sportovní věci teda také. Taky. Já jsem slyšel, že jeden muž od teď si od nás objednal betony a trvá to nějak dlouho. Čili to trvá, no. Tak my. Objednal nové, on si vyrobit, on je baliol. Líbok chtěl, tak já přešít, koupit líboky, oči, přešít na ty baliolky, napsat baliol. A to čeká strašně dlouho. Těžká práce, koukám. Nemá personál. Takže sám pracuješ. Sám, ano. Můžu ti tykat, že jo? Určitě. Martínek. Martínek. No, už sám. A kde máte třeba stánky? Všude. Taky velká čínská zeď, malá čínská zeď, tam Čína, Asie, Amerika, tam hodně Brazílie. A nevím, co chodí tady v Česku. To jsou fajní lidi. A co restaurace? Restaurace taky máme. 3 restaurace. A jak se jmenují? Panda u svatého bambusu a potom čínský drak. A co tam vaříte? Doufám, že ne žádnou žvěř. Zvěř na tom bobiku. Není on tak možná, že pekáči, ale jako bobik tady dneska není. No, že vaříme cokoliv, co nám přijde pod ruku. A co ty sluchátka, ty mobily, je to pravé nebo jako... Pravé, padělejte? Je normálně svítí, vidíte, dá se pravé. Pinko taky, to taky je zapíná. Baterky nejsou. To taky, taky dá se, všechno. Tak to určitě bude pravé. A jak se máte, Uso? No, dobře, obchodí to dobře, já teďka prodat pačka 96 korun. A ještě bych se chtěl zeptat, jako vy cestujete po světě, nebo jste z Číny přímo, nebo Vietnamu, nevím, kde jste se narodil a sídlil, přijel rovnou do Čech, nebo celosvětově jste cestoval? Já cestovat týden v Číně, týden tam, Číně tam. Takže takový světoběžník jste. Taky. A co třeba doma, v Číně? Stadiony, jak to děláte, jak stavíte stadiony, že to máte třeba za týden hotový? Teď je hotový, třeba mi najít stadiony do Jáchci, Stanford Bridge, třeba tak mi potřebuje dynamity, ona bum, letí do Číny, tak to přistane to určité místo. My něco poplavit, jako to nevypadalo stejně, jako plavník, doma normálně plavník na zahradě a vykopat. To tam, pojďme, všechno. Jo. A jako dělníci, nebo ty sám tam takhle kopeš ty dynamit. To můj dynamit. Dynamit. A co na to říkají v té Anglii, když jim sebereš ten stadion? Já tam dám prototyp. Prototyp? No, taky malý. Takže zloděj. Ne, já mám povolení mám. Tak mi ukaž povolení, Uso. No, tam tady povolení. Tady hráči si vlastně sebou vzít kompletní hokejový výstroj. Ano, má vážně povolení. No, vidíte. A DPH platíš? Neumím česky. Tak mi řekni, co znamená DPH. No, DPH, debilní pohonné hmoty, to já nepoužívá to. Auta moc víc, jako do aut, když naliješ, jedeš 100 kilometrů, tak potom bum. A to policie, 30 korun. A já ti sleva 50. On ne, 30 korun, já ti, no to stojí. Dobrý.
A co policajti? Jsou u vás často v krámě, v restauraci? Oni dojdou a máš povolení? Pokud mám zrovna u sebe, tak ano, mám. A pokud ne, neumím česky, matajaj. A slyšel jsem mobil, nevolal ti někdo? Ne. Ale určitě jo. Fakt? No tady nic není. Tak mu zavolej, tady něco máš, zavolej mu. Jo. Nekoukej. Funguje, vidíte. Funguje to. Hodně těch. Málo. A máš krásné hodinky, ty jsou tvoje nebo taky do krámu? Oni taky fungují, takže fungují. Všechno funguje. Do klámu 300. Do plava 1500. A nakonec bych se tě chtěl zeptat, kde se u tebe zákazníci a diváci mohou stavit, nakupovat. Ty to máš nejblíž od tady. Nejblíž na internetu na www.levnyvietnamese.cz